A byl to nepochybně Jan Chlístovský, kdo dům hned proměnil v hostinec, který od té doby se nazýval U Bílé růže. Ten zde prosadil také několik stavebních úprav. Chlístovský držel tento hostinec poměrně dlouhou dobu, neboť až od roku 1881 bylo zapsáno vlastnické právo po polovině Janu a Beli Šmidovým. Dalším zajímavým nájemcem hotelu byl v roce 1934 Josef Regerziegel, funkcionář německých sociálních demokratů a starosta města. V září roku 1938 hotel přepadli orneři, Regerziegla zbyli a demolovali vnitřní zařízení. Na konci druhé světové války byli v hotelu ubytováni vojáci americké armády. Dům byl jako německý majetek vyvlastněn Anně Preisové a předán do národní správy Jaroslavu Prunerovi. V roce 1946 podnik tvořila veranda, výčepní místnost, jídelna, kuchyně, 20 hostinských pokojů, z nichž téhož času bylo v provozu 8. Samostatná koupelna dosud zřízena nebyla. V roce 1951 přešlo vlastnické právo na československý stát Lidoslužbu, sdružený komunální podnik města Kašperských hor, později začleněný do restaurací a jídelen Klatovy. 26. října roku 1957 připadl hotel Jednotě, Lidovému spotřebnímu družstvu Sušici. Jednota si v roce 1992 nechala vypracovat studii úprav, stále ovšem pro hotelový provoz z restaurací. Studie byla v roce 1992 předmětem posouzení památkového ústavu v Plzni. K realizaci však nedošlo, provoz byl uzavřen a byly zahájeny přípravné vyklízecí a bourací práce. Epizodicky ještě v přízemních prostorách fungovalo několik obchodů. Opuštěný objekt v roce 2016 koupilo město Kašperské hory. Hotel Bílá růže během své dosavadní historie, jak vidíte, vystřídal několik majitelů. V době kolem roku 1900 zde působil starý Luzi, malý veselý muž, hostinský od koruny, jak se také růži říkalo. Měl početnou rodinu a byl také vyhledávaným uzenářem. Slavná byla jeho krvavá jelítka, které hostům servíroval podle jejich vyzáblosti od 2 kusů výše. Do jeho hostince chodili i šumavský obr Rankl Sepp. Kašperskohorští si pamatují hlavně slávu Bílé růže v 60. až 80. letech, kdy Formanka byla hojně navštěvovanou hospodou. Stálým hostem zde byl také Arnošt Hammerbauer. Večeři si nosil od své hospodyně k pivu pravidelně studenou. Známým a veselým vrchním zde byl také Karel Hejkal. Rád sem jezdil i zpěvák Valdemar Matuška. O těchto postavách se můžete dočíst ve Zmizelé Šumavě 2 od Emila Kincla a Jeníka Fischera v díle Hadry, kosti, papír, kůže, moje kašperky. V roce 2017 po dlouhých letech svitla pro tuto budovu naděje. Tehdejší starosta města Petr Málek prozradil záměr města tuto budovu opravit. Plánovalo se vybudování návštěvnického centra rozděleného funkčně na 2 podlaží. V přízemí podlaží měly být obchody a kavárna, v prvním podlaží pak knihovna, městské kulturní a informační centrum a návštěvnické centrum. Odhadované celkové náklady byly přibližně 40 milionů korun. Jenže k realizaci nedošlo, neboť záměr se nelíbil památkářům a město dostatek finančních prostředků k této realizaci nemělo. Tak to byla historie Bílé růže. No a my se teď do té současné budovy půjdeme podívat. Na tomto místě před rokem jsem vás pozval do hotelu Bílá růže. Do bývalého hotelu Bílá růže. Rok se s rokem sešel a pojďme se podívat, jak pokračují rekonstrukce tohoto domu.
po schodech stoupám do prvního patra a v mezipatře můžeme vidět zbytek skleněné stěny z leptaného skla s geometricky stylizovanými motivy krajiny. V roce 1971 byl hotel Bílá růže také ve filmu Černý vlk, který byl natočen k oslavám 20. výročí založení útvaru pohraniční stráže. Scéna v pokoji, ze kterého je vidět na budovu dětského domova, a stejný pohled v současné době. Už na mě čekal současný majitel domu Petr Smětal, kterého budete znát z penzionu Grantl. Tak a protože jsem se dostal sem do prostoru Bílé růže, tak za to vděčím Petrovi Smětalovi. Peťo, ahoj. Ahoj. A my už teď můžeme prozradit, že vlastně Bílá růže zase má opět nějakou naději do budoucna. No, růže má naději, ale já zatím nevím, jestli mám úplně naději. No, zatím nevidím úplně světlo na konci tunelu, ale teď jsme se do toho pustili, takže doufám, že tady té krásce vrátíme zase tu zašlou krásu. Takže Petře, po roce jsme opět v Bílé růži, která, když teď měli možnost v podstatě diváci a stále ještě budou mít možnost vidět, stále rozkvétá. No, rozkvétá pomalu, ale je to pořád ještě zavřený poupě, takový zimní. Doufujeme, že na jaře už sem přijde někdo, kdo už tomu bude víc rozumět a bude mít více síly a bude rozkvétat, až vyjde trochu lepší počasí na jaře. Jinak ty jsi tady udělal neskutečně práce, jako tady v podstatě za ten rok, když jsme se tady setkali, tak spousta těch místností je vlastně vyčištěná, osekaná omítka. Kolik si toho už tak jako vyvez? Počítal jsi to nějak tak? No, vyvezli jsme asi 150 tun a nedělal jsem to všechno sám, ale tady mě pomáhali někteří, ale většinu ano, no. Takže většina mě prošla tady těmahle rukama a ještě takových 80 tun je možná na dvoře. Jak budou pokračovat další práce tady? No tak teďka už zrovna dneska slavnostně jsme dostali stavební povolení, takže doufejme, že brzo vybereme tu správnou stavební firmu. No a pak už to bude v rukách banky a stavební firmy, takže doufám, že se jim bude dílo dařit. Nadčasové, nebo chtěl by si něco prozradit, co třeba tady v těch prostorách, protože tady se naskýtá možnost samozřejmě třeba bytů? No, no to bude jednoduchý. Tady budou byty, v tomhle patře budou byty nahoře
ve střeše budou byty a dole budou obchody. Takže nic jiného s tím úplně moc vymyslet nejde, protože to stojí strašný peníze a musí to někdo zaplatit. Nezbývá, než abych ti popřál, Petře, hodně štěstí. A samozřejmě gratuluji ti k tomu, že ten rok v podstatě si vydržel tohle všechno zvládnout a přeji mi, aby růže kvetla. No, budeme to všichni sledovat, já už taky. Tak to byla procházka současnou bílou růží. Tak zase za rok se přijdeme podívat a uvidíme, jak bude rekonstrukce tohoto bývalého hotelu Bílá růže pokračovat. Nezbývá, než popřát štěstí tomuto objektu, aby zase zkrášoval naše město. Na viděnou další videopozvánce z Kašperských hor, přátelé.